Takhle se v březnu 2020 klepalo na základní kámen nového depozitáře Jičínského muzea v Roboucích. Uplynul rok a půl a budova je kompletně hotová. Jičínské muzeum má konečně adekvátní zázemí pro své sbírkové předměty, protože s tím dlouhodobě bojovalo. Až doteď mělo muzeum sbírkové předměty rozmístěné na několika místech ve městě. To samozřejmě komplikovalo muzejníkům práci a navíc sbírky potřebují to správné prostředí. Neměli jsme tam ty dobré klimatické podmínky, teplotní podmínky a podobně, takže to, ty předměty samozřejmě trpěly a hlavně byly taky malé, to je to zásadní, nám to stěžovalo vlastně rozšiřování sbírky. Některé předměty už jsou na svých místech. Zaplněné jsou první regály a banánové krabice. Ostatní prostory se zaplní během pár týdnů. Zde jsme investovali 2,75 milionů na vnitřní vybavení a zároveň stavba stála 28 milionů, vlastně celkově ta stavba stála 28 milionů bez DPH. Stavbu zaplatil ze svého rozpočtu Královéhradecký kraj.